co vás nepocit trápilo, nebo co vás bolelo. Pokud si někdo ještě říká, no jo, ale mě pozítří čeká tamto, nebo mě tam ten zlomil srdce, anebo za týden mě čeká tamto nepříjemného. Miláčci, je to neuvěřitelné, ale já dokážu zrušit i tohle. Skromnost byla vždycky moje nejsilnější stránka. Ale sami mi dáte za pravdu, že mám pravdu. Protože nikdo a nic na světě nestojí za to, abychom se pro něj trápili. Protože všichni to víme a všichni na to vždycky zapomeneme, že pokud nejde o život, tak jde o co? Dělají králíčci tam a tím se hnojí s tou kvetou kytičky a tak dál. A to si napíšeme, miláčci, jako tahák. A kdykoliv v příštím dnech, rocích, desetiletí, kdykoliv se přistihnete, že se trápíte kvůli nějakým prkotinám, které nestojí za to, tak si to vytáhněte a vychutnávejte si život. Život si užívejte, prožívejte, nejenom přežívejte, miláčci, a rozdávejte radost tak, jako vy, bohyně, to umíte. Buďte ještě radostnější a silnější než kdokoliv tady na planetě Zemi, protože vy, bohyně, jste na to předurčený. A chlapi, my můžeme vás opěvovat a velebit. Miláčci, pokud jste se cítili aspoň trošičku fajn, tak je to naše největší radost. Mějte se krásně a rozdávejte sami sobě a všem ostatním každou vteřinu vašich životů.